Čau kámo, nemám sice moc času, ale chci ti říct, že Candy je úplně v prdeli. Jeho ex spáchala sebevraždu. Chápeš to? Ona se zabila. Taky chtěla! Tak za ní stůj, ne, buď tak, jsi to napsal. Užij si poslední večer, lásko. Brzy se uvidíme. Dobrý den. Děkuju, ale ne, já to nechci řešit. Sandra je teď divná. Co jsem zase já udělal? Já už prostě nemůžu, já nevím, co mám dělat. Prosím, zvedni to, prosím, Candy, zvedni to.